Nevím, nevidím, řeknu. To věděj, ale... Nevím, furt. A ty druzí jsou, mají být co? Co to je za druhý tým? Aha, tak bílý Ústí. Další vlastní výsledky z toho série. Bílý Ústí. Ano. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Sašovo hřiště tam vidíš, jo? Já jsem vypnul nahrávání, to je zákaz klipy.